Jak popsat design vozů Škoda? Stačí jediné slovo. Krystalický. Dynamické tvary a ostré linie krystalu nabízejí designérům překvapivé možnosti. A právě krystaly se tak prakticky staly součástí DNA našich vozů. Krystalický design nás ovlivnil v mnoha svých podobách. Třeba tato křišťálová číše, doslova magická. I český křišťál je krásnou ukázkou české tvořivosti. A tvary krystalu se odrážejí i v pražské architektuře, ať už té historické nebo moderní. Krystalické prvky si oblíbili i malíři a projevili se také v produktovém designu. My ale nezapomínáme, pro koho auta tvoříme a snažíme se s důvtipem propojovat emotivní design s funkčností. A kdy krystalický design nejvíc vynikne? Když se dá do pohybu. Škoda. Simply clever.